Pokud si kladete otázku, jak dobře řídit vaše projekty, programy, portfólia, změny, tak abyste je dodali včas, požadované kvalitě, dodrželi rozpočet a dosáhli očekávané výstupy, jsme tu pro vás, abychom vám pomohli. Poskytujeme školení a poradenství podle globálních standardů PRINCE2, PMI, IPMA, MSP, MOP nebo P3O a dalších postavených na nejlepší praxi. Zajišťujeme i certifikaci podle těchto standardů. Jako jediný na českém trhu pokrýváme všechny mezinárodní standardy pro management projektů, programů, portfolií a budování i provoz projektových, programových a portfoliových kanceláří. Díky tomu vám můžeme poskytnout školení a poradenství podle těch standardů, které jsou pro vaši konkrétní situaci nejužitočnější. Každý z našich trenérů i konzultantů má pokročilou certifikaci alespoň 2 standardů, dlouholetou manažerskou praxi a neustále se dále vzdělává. Díky tomu je schopen dát vám odpovědi na vaše praktické otázky z různých úhlů pohledu a podložit je reálnými příklady. Jsme s odstupom největším poskytovatelem školení PRINCE2 na českém a slovenském trhu. Realizujeme je již od července 2009. Od té doby je absolvovalo více než 1500 osob. Jako jediný máme více než jednoho vlastního česky mluvícího akreditovaného trenéra PRINCE2, co nám umožňuje zajistit jejich zastupitelnost. Pro Potifo pracuje i první česky mluvící trenér MSP a P3O. Jako první jsme vyvinuli českou verzi akreditovaných školicích materiálů PRINCE2. Absolventi našich kurzů PRINCE2 mají na certifikačních zkouškách téměř 100% úspěšnost. A v kurzech MSP a P3O mají úspěšnost dokonce 100%. Všechny tyto kurzy jsou plně akreditované. Například naše kurzy PRINCE2 mají až 5násobnou akreditaci. Zároveň jsme zatím jediným českým členem Aspekt, mezinárodního seskupení poskytovatelů kvalitních školení a poradenství v oblasti řízení projektů, programů a portfolií. Členové Aspekt se dobrovolně zavazují dodržovat standardy kvality ještě vyšší, než jsou ty stanovené jednotlivými zkušebními instituty. Jsme také držitelem certifikátu systému řízení jakosti dle normy ISO 9001 a jako první jsme přinesli na český trh unikátní soubor záruk, který naši klienti velmi oceňují. Zpětná vazba od našich zákazníků ukazuje, že oceňují vysokou kvalitu našich služeb, profesionální a současně lidský přístup, nezaujatou pomoc již při samotném výběru školení, pružnost a schopnost vyhovět i nestandardním požadavkům. Dále vysokou profesionalitu trenérů, jejich dlouholetou praxi a také náš soubor záruk. Pokud máte zájem zvýšit si kvalifikaci v projektovém manažmentu nebo lépe vést vaše projekty, programy, portfolia či změny ve vašich organizacích, neváhejte nás kontaktovat.